věřivý, ale jsou to takový má pravdu, nemá pravdu. Je beta tester, není beta tester, to nikdo neví. Ale budeme mu věřit. Já mu věřím, ale, jako. No, hodně těch jeho informací jako je dost believable. Ale ten ruský mouse je takový hrozně... Je to gajčin. No. Je to gajčin. Když vymlouvat, když je to gajčin, no. Já si vemu univerzální do 12 a přepadovku do 20. Jo, budeme potkávat Focke-Wulfy a BFky. Jo, zase celá Luftwaffe. Úžasný. Jo, zase Luftwaffe. Já nechci Luftwaffe, já chci Shingeho. Je opatrný, když lítáš s tím letěním, ten hrozný letadel na vzhled. Není až tak pitomý. Náhodou já jsem chtěl letět ten tunel, jsem s ním chtěl letět. Já jsem to... Mně vyhovuje to úžasný letadlo pro mě. Já jsem zpátky. Proč? I think. Já mám zbyté smělovky. Mi. Dé. Mám časivky. Koní se do chatu. No, promiň. Sisek? Šnicl. No, jsem tu. Mám rozbitý to smělovky. Jak to? Nevím, někdo mi asi ustřelil. Seď opravit. No to kašlu. Jsem lighting. Ne. Tak se teď opravit. Z toho je ta dovaná husa, co po mně chce. Utíkej. No, já nechcem. Já chci po vašich Luftwaffe. Já tě potřebuji v perfektním bojový kondici. Tu já jsem. Ne, nejseš. Jdi se opravit. To je rozkaz. Jako velitel letky ti to nařizuje. Kde je velitel letky? Já, protože mám skin. No tak si koncel pes, no a co? Nevím, jak tam dal tak. Ale jsi pesn. Má skin. Ty, ten Slovák si myslí, že jsem to tak volit. Taky postímek. Vidíš to? Ty prvý? Jaký? Ty bílý vrtule, teda ty červené vrtule? No. Musíš přiblížit. Hele, Junkers. A štuka, no nechy, uvidíme. Ne, to je easy kill. No právě, to se ti možná zdá. Štuka is easy. Seď, no. Jo, on jde do toho. Já mám asi něco s letadlem, či co? Máš, ne? Něco tam se vymýšlí. Shit. Jasně. Spitfire tě zachránil. Ne, já jsem to dodgenul, on by mě nedohnal. Já musím trošku chladit, jo? Ale oni jsou dole. To blbci. Tak si chceš něco vybrat, nebo ještě tady budeme jen tak kroužit? Kdybych neměl tu smělovku rozbitou. Teď se mi usil klapku.
Zatáhnout. Kdyby mi nějaký inteligent nerozbil ty vejškovky, nebo co to je, směrovka. A kdyby tyhle... Dej si. Ujoj, nemá pilota. Hele, BFko. To BFko s Kropin 20 nie. Ty 20 jsou něco pomalejší, tak si musíš víc přecesovat s těma 20. Ne, ale on byl blízko, víš, takovej ten fight, kdy prostě přelítává a ty skropíš tu oblast, kde bude. A on tím proletí. Já jsem úplně levý. No, dobře, tak toho necháme. To máme napálil. Kdo? To převzívá vodička. Mně ne, já mám pořád To trošku konstantní. vychladit. Tak se vychlaď. Jdu lednicky. No, nemám ve fullu. Aha, v tom bude ten problém. Hele, Daniel. Ale zbývá mi jenom jako windframe. Jinak všechny construction parts jsou ve fullu. Jo, ten kokpit je ale fakt výborný. Já se osvákám. Ne, neosvákám se. No, lesíky ne. Stromčíky ne. To si ty. Nech mi toho Daniela. Necháš mi Taky ho. zastřílet. Já jsem takový váteční hráč realistik. Je, už mám jenom padiny. Tak poletíme na letiště? Jo, letíme na letiště. Já nemám... Dobré. Pojď, letíme na letiště. Tropil jsem ho s poslední dávkou mých 20, mám jenom 60 nábojů do... Já už nemám 20, já už mám jenom 1000 do kulometu, do 50. Mám 1200 do kulometru, no. Máme polovinu, jsme si vystříleli, tak se vracíme. Hele, já tam dosednu jako první. To přistávání v realistikách. To je fajná věc, to mě strašně baví. Uvidíme, no. Hlavně mě kvůli ocas, protože Luftwaffe ráda útočí takhle na lightingy, který dělají hačí. Ne, všechno je clear. Já asi udělám pitomost. Já udělal jsem pitomost. Podvozek se táhnout brzdu. Jej, to letiště znám. Jak znáš? Tohle je Deutschland Flughafen. Jak Deutschland Flughafen? Tohle máš, když si dáš testovačku s těma Deutschmanama, tak tady ti to dá se letiště a já se rozbiju. Ne, neozbiju, vypni moto. Nedosedej ještě, nedosedej. Já už jsem dosed. Tak já ti uhnu. Tak a brzdy. Taky bych mohl brzdit. Nepřibližuj se jako ke mně. Fuj. Hele. Drift. Dělej brzdy. Jo, Vypni moto. Neboli. Jak se vypíná? Ičkem. Ty vážně nelítáš moc realisticky, co? A jak ho vypnu? Já jsem to máčkl a ono se ten mrz. To musíš 10. Už se taky opravuju. A ten kokpit je úžasný. Já to držím a nic. Musíš chvíl. Tak ono to chvilku trvá, než se kompletně vypnou ty motory. To není jenom maršnek a on se zastaví, to ne. Jo, já už mám flukcejk. Já taky. Jo, já si vypnu motorky. No. Nee, Hans, nicht fliegen. To už zlítávám, ne? Já už mám všechno, já už jsem bojově efektivní, jej. Hele, console person, PS4, hej. A je to husák, jdeme po něm. Jako proti nám? Jo, jdeme po něm, hej. To jdeme po něm.